dneska jsem v Praze na Zličíně a chystám se vyzkoušet si tady simulátor Airbus A320. Kokpit je přesnou replikou dopravního letadla Airbus A320 a je skutečně prostorný, takže si se můžete vzít až 3 lidi jako doprovod. Já si vyzkouším pilotování ve statickým nepohyblivém simulátoru. Simulátor využívají i profesionálové. Je tu půlkruhová projekce, která pomocí 3 projektorů dokáže navodit dojem skutečného pohybu letadla. Tenhle simulátor si můžou vyzkoušet děti od 12 let s minimální výškou 150 cm. Ale pozor, nesmíte vážit více než 120 kg, jinak vás do simulátoru nepustí. Po celou dobu jste pod dohledem instruktora, ale pilotujete úplně sami. Rezervace letů jsou možné celoročně, a to od středy do soboty. Jsem překvapený, jak reálný to je. Člověk kouká ven, kouká na všechny kontrolky a je to docela náročný všechno zvládat, i když k tomu člověk má toho svýho kopilota. A užil jsem si to parádně a ještě mě čeká další zkouška letu a na to se strašně těším. Adrop.cz. Zážitkové dárky pro chlapy.